Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. V tomto videjku se podíváme na nový prosincový Battle Pass a zahrajeme si nový Battle Passový tank AMXmas. Návleky na prsty, se kterýma sám hraju, a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Včera se nám do shopu dostal nový Battle Pass, prosincovej, klasicky dvě varianty, 129 korun, nebo něco takového plus minus pár drobných. Ono taky záleží na platformě, kde to kupujete, ten Battle Pass. Ten klasický, kde se vám vlastně odemkne ten prémiový pas jako takovej, a potom ten vylepšený za 5 kilčo, kde máte, teď se nejsem úplně jistý, nechci kecat, 20 nebo 30 už odemklých úrovní a speciální avatar vždycky z toho Battle Passu, který nejde jinak získat. Takže to je věc pro fajnšmekry, já jsem ten dražší Battle Pass nikdy nekoupil, takže já nejsem takový fajnšmekr, mě jde jenom o ty tanky. A k tanku, hlavnímu teda taháku Battle Passu a AMXmasu se dostaneme za chviličku. Předtím se podíváme na vlastně, co všechno z toho Battle Passu můžeme dostat. Je tady grafika v novinkách, takže si to můžete pozastavit, sami se podívat, protože je to furt ta stejná pohádka, za tu cenu toho Battle Passu se všechny ty věci z toho Battle Passu velmi vyplatí. Jakože opravdu hodně, je tam, já nevím, je tam hodně pětinásobků, to znamená, že i když chcete třeba jenom expit, tak se ten Battle Pass mega vyplatí. Jsou tam goldy, jsou tam fríčka, jsou tam miliony kreditů, takže určitě hodně stonks. Tak tam jsou taky kamufláže, na kterých se můžeme v rychlosti podívat, jsou tady zase klasicky čtyři. První tajný ježíšek, můžu si to rozkliknout, prosím, vypadá takhle, sněhulák, vánoční růže. Pak je tady sáně na pásech, prostě vánoční kama, pokud si chcete svoji garáž sladit do vánočního můdíku, tak s těmahle kamuflážema to jako určitě asi půjde. Nevím, jestli jsem úplně jako fanoušek těch kamufláží, ale jako asi v zásadě why not, možná na vánoční stream to zmíním, hodím na všechno, co budu ten stream hrát, uvidíme. Každopádně teďka hlavní teda tank AMXmas. Je to v zásadě 12 tunka, Ctrl C, Ctrl V, akorát má PBR model a má trošičku bufflí dělo. VGčko se trošku nese v tom trendu jako v minulém Battle Passu, kdy vlastně Škodovka T25 a Blaze jsou v podstatě totožní tanky až na pár drobností, na pohyblivost a na interclip, kde Blaze má rychlejší interclip o půl sekundy. A tady to platí stejně, 12 tunka má 2,5 sekundový interclip, AMXmaso jenom 2 sekundy. To znamená, jste schopný vyprázdnit váš klip, to znamená 480 bars damage za 4 sekundy, což není vůbec, ale vůbec špatný. V podstatě to je jediné jako... A nenašel jsem na tom tanku žádný drawback, nic co by jako bylo horší, jinak oproti 12 tunce. Prostě tady ty... To je tam na boku, to jsou jako ponožky vánoční nebo co? Každopádně PBR model, vypadá to moc pěkně, v bitvě se tank zasněžuje, zaprašuje, zapískovává, vypadá to moc fajn. Na 70. úrovni Battle Passu se samozřejmě můžete odemknout ještě legendárku, na to bych málem zapomněl, která vám na ten tank dá zasněžení a takové texturky a máte vedle tanku patrona severu se Snape'a. Takže tohle je prostě naprostý must have, to prostě nejde jinak. Takže teda tak. Avatary, na ty se můžete podívat, ty absolutně řešit nebudu, nebudu to asi dále zdržovat a vrhneme se na dvě nebo tři naživo zahraný a komentovaný bitvy s AMXmasem. Vybavení vidíte takhle. Je tady samozřejmě možná polemizace, jestli ventu anebo kalibrovky. Já u těch loutýrů, kde ty kalibrovky přidávají fakt jenom pár milimetrů, jsem skoro i zastánce té venty, na hejterech už samozřejmě ne. Ale jinak takhle teda můj setup, ammo setup. Možná tady chci vozit spíš dvě žrádla než dvě pohyblivosti a můžeme se pustit teda rovnou do bitvy. Tak.
Doufám, že se tady nebude opakovat trend, jako mám na Jarýskově, že se queue timeuju do bitvy pravidelně 40 až řekněme třeba 80 sekund. A není to úplně příjemný, kolik máme tanků na šestkách v queue, hodně. Hodně. No tak počkáme. Nějak můžu říct asi pár slov ke gameplay toho tanku, vy co jste třeba nehráli 12 tunku, případně jste neviděli moje starý video s 12 tunkou. Spotr, máte pohyblivost, gameplay vám ukážu názorně. Co se budu snažit dělat v této bitvě, pravděpodobně dám agresivní cross, cross na midu. Tím, že mám zásobník, tak asi možná můžu zkusit třeba ránu dvě za jízdy, anebo taky nemusím. Můžu pak jenom odjet, enemy team ale bude spotlay a já můžu změnit pozici a dojet si třeba k nějakému osamocenému tanku a vybarstovat ho. Budu tady přímo kompítit teda úplně rovnocenýho counterparta, klasickou 12 tunku. Budu tamhle a spotly se jim heaviny, což je krásný. Tím pádem, když se jim takhle spotly heaviny, já jsem se ani nespot, tak se zajedu sem do křoví. By mě to kávečko ideálně nespotlo a díky tomu krátkému interklipu můžu dát takhle úplně nádherně tři rány. A docela jako slušně opancéřovaná pětková heavena. V podstatě dvě třetiny HPček dole. Ten reload toho klipu je nějakých 16 sekund, je docela dlouhej. A to, že to KVS zajelo sem dozadu, není úplně dobrý. Já se jenom... Asi se pro ně možná dojedu. A nebo klipnu tady toho půdla. A nebo box tank. Tady se bojím, že dostanu hrozný bomby, naštěstí KVS mi snulo. Já si nabiju a ujedu pryč. Ten box tank vypadá, jako by se pro mě rozjel. Já naštěstí stínu snad nějak takhle zajet sem. Schovat se za kámen. Tak. Ten tank nemá gun depresi skoro vůbec. 5 nebo 6 stupňů, je to dost málo. Teďka jste viděli, že mi to vůbec nestačilo. A taky elevace je špatná. V podstatě každý jako kopeček, na který narazíte, tak vám bude dělat problém, že nebudete muset mířit tak, jak byste si představovali. No, je to ale jako francouzský low tier, to znamená přesnost je dost bídná, takhle jako na byť i střední vzdálenosti máte fakt kolikrát problém trefit, ale a to je i problém normální 12 tuny, nejenom tohleto tanku. No, mám pohyblivost, nechci tady fightit dvě obrovský děla, takže si dojedu pro tu 12 tunu, která je tady někde na bázi. Vidíte, že ta pohyblivost je slušená, myslím si, že maximálka 64 nebo něco takového. Ten speed držíte docela slušně, bez větších problémů. Zabiju 12 tunu. A dám ránu do tohoto týpka, protože teďka ho budu mít na klip s trošku štěstí. A zbyl jsem teda já s tím sučkem jenom, ok. Bylo by cool spotnout ten box tank. Taky by bylo cool klipnout tady tu Y-ku. Prosím, roll hro. Tak. A ten pudl má zbytečně moc hápek. Jo, to sučko je AFK, aha. Takže ten mi nepomůže. Hezký, no. Tohle ten track byl jako škoda. Potřebuji mu dát klip a zkusit ještě ujet. Jaj, tam je leopard nahoře. Na ně jsem úplně zapomněl. Nevím, jestli z této 1v4 situace nějak jako zvládnu vybruslit. Musím dát pro toho leoparda, ho zabít. Zase přebyl klip. Tohle ta rána o to půdla, ale bude bohužel rozhodující, se bojím. Oni nemají zas tak pomalej setup, já budu mít problém ujíždět. Mám ještě 3 minuty, teoreticky můžu jako ještě jednou obět mapu, nebo se sem prostě postavit do keře. Zase tady dá ještě klip třeba.
Bohužel nevidím úplně reálně, že bych ještě si nabil klip a zabil ho. Musel by mě misnout teďka. Možná. Možná. Dobře. Dopad vyřešený. Teď se potřebuji proxy spotnout, kterýkoliv tankem mě pojede. A vidíte, že mi skoro jako došly APčka. Mám jenom 2 minuty, tady je box tank. Já umřu takhle hloupě. No nevadí, tady jsem asi neměl umřít, možná by to šlo uhrát, bohužel jsem nevěděl, kde bylo to KVSO. Každopádně, bohužel teda porážka, ale minimálně teda pěkná damage. Takhle nějak se dá hrát s AMXem. Prostě 6-kový light se zásobníkem, dá se s ním potáhat v 6-kách late game. Mě ten tank bavil tady tu hru, fakt mě začíná mě trošičku mrzet. To jsem mohl zahrát líp, ten box tank, mohl jsem na něj najet rovnou, nalepit se mu na bok, jenomže jsem měl fakt málo hápek. To sučko je hodně těžký, takže jsem měl trošku strach, že bych se o něj byt jen trošku otřel a umřel bych a nevěděl jsem, kde je to KVSO. Ale mohl jsem to určitě zahrát nějak líp. A to KVSO pak třeba možná nějak utočit nebo něco. Mohlo to být třeba 4000 damage, ale to by bylo víc, to by bylo tak 4,5, ale nevadí. Bitva pěkná, showcase pěkný a teda jestli nám matchmaking dovolí, tak bych se rád dostal do druhé bitvy. Yukon a Tok. No tak, Toga vidím samozřejmě ale velice rád. Tady asi nebudu vymýšlet úplně nic sofistikovaného, takeknu tadyhle klasický růžek. A tam spot, doufám, že se mnou pojede no, metko aspoň jedno. Půdle mota 25-ka. Enemy mají MTčko, Bisco, Spike. Mají Titána, to je zásobník. Dokáže být otravný, takže na to si musím dát trošku pozor. Tak. Jaký spotěn do Grando? A tam spadl strom, tam co bude. Nebudu střílet, protože na něj nemám jistý rány. Jistější rány tady na to bisko. Au. Ta MT25 nemá awareness. Ten interclip je fakt příjemný. On jako u zásobníku rozdíl vteřiny, kdy vystřídíte celý zásobník. V tomhle případě mluvím o porovnání s 12 tunkou. Jako ta sekunda dělá fakt hodně. Kolikrát to je opravdu to jediné, co vás jako drží od toho, abyste dali celý klip místo třeba jenom 2 rán atd. Hrozně rád bych ho baitnul, ale on se nechce nechat. Tak když už jsem jí dostal, to bylo fajn ho zabít. Nabiju klip. Nemusel jsem jí dostat na druhou stranu, můžu to brát tak, že jsem prostě tradenul ránu za kill. Takže to v zásadě nebyl tak špatný kill. Tady možná druhej. Neměl jsem střílet, já si nabiju. Možná jsem se neměl nabíjet, měl jsem se dát 2 do toho MTčka. Asi bych na něj měl ránu, nevadí. Mistakes have been made. Tak a teďka, klipnou Titána. Tak MT25. To byl trošku tohle byly hodně smolný bounce. A i takhle se dá hrát prostě AMXO, někam najedete, dáte klip, uděláte kolečko, ujedete pryč and repeat. A na repeatu takhle můžete mít pěkný hry. A trošičku mě zrušuje představa toho full HP Toga. Protože ten Tok je prostě na bázi. Full HP. A
To je hodně potenciálních HPček. Tok spotlej za 3, 2, 1. 3, 2, 1. 1500 HPček. Nemá ho vybavenýho podle mě. Prosím. Jako tohle to bude hnusná šikana docela, no. Doufám, že stihnu nabít ještě klip. Ale asi jo. Tak jdu co nejblíž, ať mám co nejvíc expů. 1, 2, 3. 2200 damage, kill. Opět docela pěkná hra, minimálně nadprůměrná. Takže nemám na co bych si stěžoval. Koukám, že je zabugovaná výsledková tabulka, která se neukáže po bitvě. Moc hezky Wargamingu. Pojďme hrát. Tenhle ten avatar mám na Jarisku, ten tady nebudu kupovat. Vrneme se do třetí bitvy. Zatím v průměru teda nějak 2500 damage průměr s AMXem, což není vůbec úplně špatný. Já teoreticky se můžu podívat na damage widget, který možná je resetnutý, možná taky ne. Není bohužel. Nevadí. Tak doufám, že se třetí bitva ponese takhle v trendu jakože docela hezkých her. Tohleto video z nějakého důvodu jsem si hrozně oblíbil říkat, jako se nese v trendu něčeho. A tenhle ten queue time se nese v trendu dlouhýho queue timeu. Ne, stačí. Bon. A opravdu bych rád jako, do té třetí bitvy. Je 39 pětek queue. Dobrý, děkujeme. Tak, opět otevřená mapa. Samozřejmě, čím otevřenější mapa, tím více to svědčí tomuhletomu tanku. Na druhou stranu, na těch low tierech i v nějakých koridorovkách jste právě díky tomu zásobníku schopni docela právě efektivně hrát, protože někam najedete. Dáte ten klip a během 4 vteřin můžete prostě odjet. Koukám, že docela PBR party, já jsem PBR, Střebo je PBR, Titan je PBR. Ta hra začíná být konečně vizuálně trošku hezká. No. Co já tady udělám? Jak se hraje tato mapa na šestkách? Jeď sem nahoru. Dělat tady spotěn do Grando za tímhle kamenem. Neměl jsem třílet tu ránu, měl být jasný, že pojedu tudy. Byla chyba hnedka takhle ze začátku. Nevadí. Titan T2457. To je ten šestkový light, že zásobníkový, nepletuji se. A Gargoyle má derpa. A já jsem papírový tank, já se bojím reálně Gargoyla s tímhletím tankem, na to musím myslet. Killsteel? Není třeba. No vysvětlím tady Titánovi, že měl trošku koukat na minimapu. Je docela vtipný, jak ten Titánový light bouncuje, jakože bouncuje dost, i já, když jsem ho sám hrál, tak bouncoval hodně, docela mě to překvapilo. Možná ramkill? Ovšem, Jak Panzer není jako úplně příjemný enemák. Tak. Další no, samozřejmě skvělá věc na low tieru je, že když máte zásobník, ty tanky mají dost málo HPček, je schopný na zásobník zabít prostě až 3 tanky. Jako hodně sweet. Další kill. Mám 3 killy hezky. Tady si utrhnu 2 rány a posunu to takhle na to pudle. Rád bych si ale zabil toho Jagdpanzera. Já si jdu dolů, dojedu si pro něj, zabiju ho. Na změna plánu, nejdřív zabiju toho pudla. Poda. A můžu se nechat trefit, protože KV2 mě má stejně na ránu, takže to je úplně jedno. A dojedu si teda pro ní, ten Churchill dá maximálně třeba ještě ránu 2 a já budu mít nabito a budu si schopný dát ještě celý jeden zásobník. Což je moc příjemný. 1, 2
a Ridley Walter Secured. Trošku toho kilu na toho pudla mohla to být půlovka, ale to v zásadě vůbec nevadí. Opět to bylo nějak přes 2000 damage, 2200, první třída válečník Ridley, docela hezká hra. A já si myslím, že tady ten tank z těch tří bitev, co jsem hrál tady na streamu, ve mně zanechal vesměs jako jenom pozitivní jako vibe. Ten tank je zábavný a hraje se s ním velmi příjemně. Rozhodně, pokud máte rádi lighty, pokud máte rádi zásobníkový lighty, pokud vás zbavila 12 tunka, tak tenhle ten tank rozhodně jako pro vás nebude zklamání. Je to docela sranda tančík. Vím, že to říkám u víc Battle Pass tanků a vím, že k tomu možná nikdy nedojde, ale teďka mám úplně chuť k tomu sednout a ten tank začít stovkovat, protože je to docela funny content. No nic, každopádně, já doufám, že teda jsem vám trošičku otevřel oči ohledně tohohle Battle Passu, de facto tohohletoho tanku. Doufám, že se vám tady to videjko líbilo, pokud ano, určitě budu moc rád za palec hore. Nezapomeňte odebírat, nezapomeňte čeknout popis streamu pro všechny potřebné odkazy, social touch gear. A já se na vás budu těšit na streamu, tohleto videjko vyjde 2. prosince, to znamená, že odpoledne tento den bude stream, takže určitě doražte a možná si zahrajeme právě tenhle ten tank. Děkuji vám za sledování a vidíme se někdy u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.